Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Sestry a bratři, drazí přátelé, všechny vás upřímně a srdečně vítám k dnešní pouti, která je mimořádná tím, že na začátku mše svaté posvětíme nové zvony, které se po dlouhých letech vracejí na věže svatohostinské baziliky. Je to v roce jubilea z tého výročí korunovace Panny Marie. Tehdy naši předkové chtěli novými korunkami Panně Marii říct, ty jsi naše královna, tobě patří naše srdce. Dnes se k tomuto odkazu hlásíme. Dnes chceme bazilice vrátit zvony a prosit o to, aby jejich hlas byl srozumitelný všem, kteří ho uslyší. Aby jejich srdce souzněla z hlasy zvonů a i oni toužili svým životem se přidat k oslavě Boží, k oslavě Matky Boží, Panny Marie. Vážený a milý otče arcibiskupe, srdečně vás vítám spolu s ostatními kněží, kteří přišli na toto slavno. Také jsem chtěl přivítat všechny sponzory a dárce, zvláště starace ČES, také rodinu Vaculovu, rodinu Lukovičovu a dárce z USA. A všechny také další větší i menší dárce, protože Bůh nehledí tolik na velikost daru, jako na velikost lásky, s kterou tuto oběť přinesli. Bohužel nemohu mezi námi přivítat pana Rudolfa Pernera, ředitele firmy, která má sídlo v Českých Budějovicích, ale vlastní dílnu má v Pasnou, který vyráběl, firma vyráběla tyto zvony pro svatý Hostin. Mluvá se o to, že mu onemocněla manželka i děti a musí tady opatrovat. Přijede, jak přislíbil, v srpnu na to provoznění těch zvonů. Rád bych také přivítal pana magistra Jandu Klaudátora zvonu, a také se omlouvá pro nemoc. Pan magistr Janda je muzikant, který hraje ve filharmonii a byl s kolaborací zvonu v Passau velmi spokojen. Když slyšel souzvuk těch zvonů, tak prohlásil, mé filharmonické ucho zajásal. Takže to snad mluví za vše. Poděkování také se patří panu Josefu Cíkovi z Květína, který byl iniciátorem této myšlenky pořídit nové zvony pro svatý Hostin k tomuto jubileu a také domnávému pomocníku panu Žilu Matelovi. Také jistě všem pracovníkům Matice svatohostinské, kteří pomáhali při sbírce, ještě při Františku Váželi, který se této sbírce také velmi angažoval. Poděkování velké srdečné pánu zaplať vám všem dárcům, a také všem, kteří se za zdar dívá modlivě a modlí. Zvony zde před vámi jsou radostným svědectvím o vaší víře v Krista a lásce k Panně Marii, ale také o vaší velkodušnosti a touze oslavit Boha na tomto krásném a pomodleném mariánském místě. Prosíme,
i nadále o modlitby, aby se dílo podařilo včas a bez úrazu dokončit, aby bylo k Boží oslavě a duchovní povzbuzení věřící, kteří zde budou.